Guys, je tady něco, na co jsme, nebo minimálně já jsem čekal asi 3 roky, nevím, kdy by vyšlo Bravko, a to je nová Supercell hra Omega Lul, konečně nová Supercell hra, já jsem se tak těšil, než budou nové Supercell hry, mají být ještě další 2, já jsem se nejvíc těšil na Clash Heroes, ale teďka jsem s tím posledních hodin bojoval, abych to stáhl, konečně se mi to díky Heinixe povedlo, takže můžeme mu poděkovat a mám teda VPNko v Norsku a tady tyto blbosti, prostě já nevím, jo, nevím, jak vám to vysvětlit, takže fakt dost poprosím, abyste mě nespamovali s tím, jak jsem to stáhl, protože já to nedokážu vysvětlit, já jsem rád, že se mi to stáhnout povedlo, jo, natož abych ještě vysvětloval, jak jsem to udělal, jo. Nicméně, nebudem to zdržovat, jdeme to zapnout. Supercell logo, nádherný. Ok, zajímavý. Mě hrozně sere, že je ta hra na výšku. To jako sorry, ale mě to hrozně štve. O, oh, ok. To bude mega nostalgie hrát prostě s postavama jako Prince, Archerky nebo Giant. Ok. Zatím mi to trošku připomíná Boom Beach, popravdě, jakoby. Problém je, že nejsem úplně nejlepší angličtin, takže nevím, co říkají. Já to nechápu. Jako zatím to absolutně nechápu. Nevím, co se tam dělá. Jestli to řve moc, se omlouvám, jo, ale já bych rád něco slyšel, když je to ta moje premiéra této hry. Co tady seš? Škoda, že neumím lépe anglicky, to by se mi potom hodilo víc. Já jsem rád, že něco rozumím, ale abych dokázal číst, to úplně ne. Z Broutalku a podobně jsem se naučil slyšet prostě aspoň něco. Ale prostě číst pořád neumím, oni tam nedávají titulky v Broutalcích. Ok. Takže kliknem na Archer, na Wizard. Mně to přijde hrozně složitý, já doufám, že to co nejrychleji pochopím, protože jelikož je to nová Supercell hra, já vám říkám, já to budu tryhardit jako prase. Tam třeba tyto. Nevím, jestli to úplně chápu. Tak dáme? Ne. Tak dáme Archerku, protože... Okay. Jako dost mi to připomíná spíš než Clash Royale, zatím spíš Clash of Clans. Jo, že jakoby, když, jelikož to jsou hry s těmito postavy, tak zatím je to o dost podobnější podle mě Clash of Clans. To jakože, asi jo. Ještě to moc nechápu, ale vypadá to zajímavě, říkám vám, že to budu tryhardit. Takže teďka můžeme dát archerky, protože jich je tady moc. Hej, možná to začínám chápat, ale jakože ne úplně moc. Takže teď dáme barbar, jo tak ne. Jo, oni musí být na stejné, ne, oni se sebe nějak musí jakby... Musí být u sebe všichni, jasně. Level comp, čestku jsem dostal. Omega Lul. Kdo vyhrál? Já jsem vyhrál. A co teď jako? A dostal jsem nějaký elixír s Wizardem, s Barbarem. Já jsem zatím... O, počkej, tu jsou ty arény, to jsem viděl v tom. Já nemůžu klikat jinam zatím, no dobře, no. Dáme etek teda. A... Proč mi na něho nejde kliknout? Proč mám pocit, že se to buglo? Jo, já ho mám podržet, jako. Nebo... What? Aha. Tak to jsem nepochopil, proč to tam bylo tak dlouho. Teďka ty archerky budou těžce smrtelný, jakoby. Jasné, už to začínám chápat. Začínám chápat trošičku... Ti Wizardi mi přijdou. Ne, jsem měl dát ty dva vzadu. Princové ti teď můžou být výhodní. Ti jsou 3 teď. Jo, začíná... Začíná to být takový... Začíná to být zajímavý, jakože jo.
Výborně. A teďka dám asi Barbary. Výborně. Asi Wizardy teď, protože Wizardy mi přijdou, že jsou prostě dobří. Teď asi Barbary dám. Pak dám Prince a ti to už pošefí. O ježiš, těch tu je moc. Boom. What? Jasné, takhle funguje Prince v této hře. On letí rovně. A to možná všichni letí rovně, že? Jenom já jsem to moc nepochopil ještě. Ale dobrý, máme další čestku nějakou. Já nevím, jestli ty z těch čestek něco dostává. Já to nechápu. OK, nicméně, doufám, že už mě to někam pustí. Očividně ne. Já dám křížek. Protože se chci kouknout dobré. Mám tady Archerku, Barbara, Prince, Wizarda. Fireball, Giant, Swap, je co? OK, pak je tu Charge. Goblin, Raketka, Retreat, taky neznám. Pekka, Zep, Rush, neznám. Bomber, Lock, Baby, Dragon. Předpokládám, že tato hra bude dostávat updaty nějaké. S tím, že jsou tady už, jo. Počkej, já mám tři star chestky. To jsou star chestky toto, nebo? Protože já potřebuji 70 star chestek, aby se mi unlockly ligy. Jo, a Supercell ID, tak to se asi napojím rovnou, třeba něco dostanu. OK, výborně, mám to. Když dám My Games, tak tady vypadá tady mega cool, že tady mám i Clash Quest. Dobré, takže mám tohle, social mám zatím málo, možná si přidám pak nějak Heinix a podobně do friendu, ale můžu se upgradenout vy za... Ježiš, to je... Ne, to není drahý. Aha, tady se ty coiny získávají trošku rychle. Jsem byl, měl za to, že se ty coiny budou podobné jako třeba v Clash Royale, protože to jsem hrál o něco díl. U Clash Royale jsem mohl strávit tak 2 roky. Vlastně Clash Royale byla asi úplně první hra, kterou jsem jakoby nehrál víc to třeba týden. Že to fakt byla první hra, u které jsem nějakou dobu vydržel. OK. Máme Wizarda na levelu 2. Krásně. Tohle budu dneska tryhardit, dneska nezapínám Minecraft vůbec. Jenom z důvodu, protože je to nová super hra. Já jsem vám něco slíbil, jo? Že i kdyby mě to přestalo bavit a i kdyby to byly lo oblíkání barbínek, tak já bych si prostě novou Supercell hru stáhl, takže já jsem vám to slíbil, ale zatím to nevypadá až tak strašně, jenom prostě potřebuju to pochopit. Tohle vypadá něco mezi archerkama a vičkama. Ale vičky tady myslím ještě nejsou, neviděl jsem je tam. Ale nejsou to... To je možná něco z Clash of Clans, že? Já pořád znám jenom občas něco z Clash Royale, že jo? Clash of Clans já sice hrál chvíli, ale moc dlouho jsem ho teda nehrál. No. Ale jakoby ta hra je zatím zajímavá, jo? Jenom až ji pochopím víc, tak ji budu tryhardit víc, že jo? To taky dává smysl. Ty dva princové se asi teď neoplatí, mám takový pocit, že oni pokud jedou rovně, tak se fakt jakože nevyplatí, takže já dám třeba tyto dvě archerky. Teďka zkusím tady ty prince. Jo, ale oni tam zase zničili cestu, možná to není úplně špatný až tak. Teďka dá, ok, tak nedám. Dám wizardy, kteří dají velký damage. Teďka je asi jedno koho, protože všichni půjdou po jednom, takže dám Wizarda. Yes, ale chápu to. Teďka Barbary, určitě. Výborně. Hej, ale jo, jakoby zatím asi ne úplně topka, ale myslím si, že to půjde. Myslím si, že když to více pochopím, tak to bude super. V tom případě já dám třeba tady toho Wizarda. OK, teďka dám tady ty dva Wizardy. Ale jakože líbí se mi to, abych řekl pravdu, tak se mi to líbí. Takže já dám teďka asi Archerku, protože nevím, no úplně, protože to princ... Zkusím to, jo, jestli ten princ, no jasné, on jde rovně, dobré, jsem si to chtěl jenom otestovat. By mě zajímalo, jestli tahle hra bude online, předpokládám, že asi jo, že se budeme vraždit navzájem, ne? Nevím, jakoby takhle, mě úplně nikdy nebavily takový single player hry, jo. A úplně u Supercellu si single player hru úplně nedovedu představit, jakoby.
Že jakoby jo, když si to tak vezmeš, tak to tak možná trošku byl hejdej, ale pořád tam můžeš prostě obchodovat s kámošema, můžeš tam mít svou, jak ono se to tam jmenovalo, farmu, jakoby farma rovná se klub, jo, pro ty, co to nehráli nikdy, ale prostě hej, asi to byla jediná hra, která se trošičku přikloňovala k tomu, že to úplně multiplayer takový není. A jakoby mimo toho si úplně nedovedu představit prostě single player hru u Supercellu. Nicméně upgradeneme Prince. Hej, ale líbí se mi to, už jenom z důvodu nostalgie, že si prostě vzpomínám na ty časy, kdy jsem začínal hrávat Clash Royale. To jakoby... A jo, Barbary ještě můžu, jsem si říkal, co mi to... O, a už nemám coiny, takže nic. Barbary ještě ne. Nemáme ko... Co to tady je? Tady je nějaká čestička. Jednou Barbary... Jo, takhle funguje čestka, jo, že se ti tam tak zobrazí. Krásně, a ještě tady je něco. Teď jsem dostal fireballku, hádám. Yes. Takže máme fireballku. A na to Barbara furt nemáme. Nevadí, jdeme zapnout další hru, což... Počkej, když se jedeme... Počkej, budeme... Já mám pocit, že jsem tady viděl... Jo, tohle se mega podobá Jungle Aréně z Clashka třeba. Ale jakože total. Chci... Tady... Tohle vypadá jako nějaká pekelná... Tady je peka, jo, tu si unlockneš peku. Tady jsou česky... Jasné, to... Okej, okay, to je takový... Nějaký trophy road, kde máš zároveň arény, v kterých seš. Tady tohle vypadá jak, já nevím, jak se jmenuje, ale je to pátá aréna, že jo? Yes, tohle je ten style. A to je poslední aréna, jo? Okej, okej. Ale jakoby líbí se mi to. Už jenom z principu, že je to super, co hra se mi to prostě hrozně líbí. Takže, jestli chcete, dáme z tohoto se... No, jestli chcete, to mě nezajímá, jestli to chcete. Prostě dáme novou sérii z tohoto, jo. Jenom největší problém bude asi edit, nevím, jestli to náhodou nebudu, jestli se nevrátím na mobil, protože na kompu needituju úplně dlouho a nevím, jak velké zkušenosti tam mám úplně s hrama na výšku, takže buď mi s tím někdo poradí a nebo prostě to hold budu, prostě víš co to. Ale jako zatím to úplně nevypadá, že je to online. Dobře, teďka mám fireballku dát na někoho. Na koho to bude nejlepší? Tak dám to na to Wizarda, na to... Na tady to mám dát mezi ně. Jo, jasné, to má takovej velký range. Teďka dám ty Wizard... Jo, já nemůžu, okej. Okay. Tak, teďka... Výborně, zničili jsme tam toho jejich Wizarda. Teďka dám klidně Prince, který to zničí. Teďka dám Wizardy. Úplně to nezničili, ale nezbývá už málo. Dáme tyto archerky, protože jich je víc. Okej, okay, jasně tady. Jo, a ta zeď je z Clash of Clans, že jo? Jasně. Už mi to trošku začíná dávat smysl všechno. Okej, okej. Nice. Teďka dám tady ty tři. Výborně. Teďka dám tohoto prince. Který zničil jenom tohle, aha. Dám teďka toho, který to zničí, přesně tak. Teď dáme ty tři barbary, kteří to doufám ano. Dáme teďka, yes, Wizardy, ti dávají velký damage. Nice. Koho tu máme teďka? Archerky rozhodně. Hej, ale jo. Zatím se mi to líbí, jakože reálně se mi to líbí. Jako, jak jsem se těšil na Clash Heroes, tak zatím to vypadá dobře. Ale to nic nemění na tom, že si myslím, že Clash Heroes bude ještě o dost lepší, jo. Ok, škoda. Teďka... asi dám archerku. Nevím, jak tady úplně jsou podstatný hápka. Ale předpokládám, že asi trošku podstatný budou. Počkej, já mám jako nějaký omezený počet asi. Já mám pocit, že jsem to prohrál. Jasně. A až taková tragédie to očividně není. OK. Jasně, a tady... jak se to jmenuje? Počkej. Já chci zjistit, jak se jmenuje. Můžete mi když tak psát nějaký rady, jo? Ale podle toho... Jo, můžeme upgradenout toho Barbara. Takže ho upgradeneme. A předpokládám, kolik jich mám. Počkej. Jo, ono to nepíše kolik z kolika třeba.
Nicméně nevím kolik je 70 star čestek, ale pak si když tak založíme svou ligu. Jo, to bude super. Tady není ani leaderboard ještě. Jako tady reálně není nic. Shop tu, jo, ten je od 20 star čestek, okej. Okay. League, anebo League možná je trophy road, možná tady nejsou kluby, že jo? Maybe, jo, dáme poslední hru. A pak to ukončíme. Jo, protože prostě bugger. A zase to stejný, prostě nemůžu na to klikat. Dobrý, já to musím podržet a pak až. Tak já nevím, dobré, dáme ty dva barbary teď. Až tak moc toho, No teďka ty tři. Nice. Teďka dám, on jich není moc spolu, takže dáme ty dva barbary. Tak, teďka dáme ti princové se asi, ale jo, dáme je. Dobrý, možná se to, a teďka dáme archerky. Yes. A ty archerky tady reálně nejsou tak špatný, že já je v CR-ku nikdy až tak moc rád nemě... V Clash Royale jsem je rád měl. Jakoby v Clashku ne... v Clash of Clans ne... To je hrozný. Já mám pokaždý za to říkat Clash of Clans Clashko, ale i Clash Royale Clashko. Já se musím hlídat, abych jim neříkal Clashko, protože to pak nevíte, o který z těch dvou her mluvím. Nicméně, dáme to teďka takhle. Ale prince je jakože dost OP, jakože hodně. Ok, dáme teďka Wizardy. Nice. Teďka dáme asi ty barbary. Tak, a jsou mrtví. Teďka dáme archerky. A to už je všechno. Ajajaj. Tak dáme princátko. A teďka už je to jedno. Takže dáme Wizarda a tohoto. Ajajaj. Dám tohle. Adha, že ho to nezabije. Nedali jsme to, hold. F. Nedali jsme to. A já mám ještě fireballku. Jo, tak jsme to přece jenom dali. A máme tady čestku teda. Jo. Jasná. Doviza. A to stříbrný quest tokens. Nevím absolutně, co to může být. Tady, co po mně chceš? Pozdější stage jsou více výzva, jako. Jo, jasné, že to je takové jakby boss, asi předpokládám. Okej. Okej, to bude zajímavý, to už si asi dám to. Mimo video. Nicméně, určitě, pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Doufám, že se vám líbilo, protože dost možná můžeme odstartovat novou sérii z této úžasné nové Supercell hry. S tím, že do... Nevím, jak moc rychle po sobě vycházet budou. Asi to nějaká doba bude, asi to nevyjde hned třeba zítra. Ale předpokládám, že jako další vyjde Clash Mini a potom Clash Heroes, takže to se samozřejmě natočíme taky, až to vyjde. Nicméně, tohle by bylo teda všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud je, tak určitě dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já s vámi loučím a u dalšího videa čus.